kotice. Brzda. Pravá 7 bahno. Váže levá 8 bahno. 30, levá 8, váže. Pravá 8. Pravá 8 za balík. 80. Brzda. Pravá 8. Váže levá 6, 8, nekat. 80, brzda, levá 7, váže. Šedesát, brzda, levá 7, blbá. 30, do levé 3. Do pravé 1. Čeho se blbě volá. Pravá 6, levá 7. 60, levá 1. 300. Brzda. Retard zleva. To levá 2, 3, utáhne do 4, dlouhé, brzda, levá 5 přes hranu, pozor, do pravé 3, do pravé 6 za balík, váže, levá 6, do levé 7, 130, brzda, pravá 7, bahno, váže levá 8, bahno, 30, brzda levá 8, váže pravá 8, za balík, 80, brzda, pravá 8, váže levá, 6, 8, nekat. 80. Brzda. Levá, 7. Váže pravá, 6. Za balík. 60. Brzda, levá, 7, blbá. 30. Levá, 3. Do pravé, 1. 50, písek, bacha, pravá 6, váže, levá 7, dobře, 60, levá 1, 60, levá 1, 300, brzda, retarder zleva bude, retarder zleva, 100, levá 2, 3, utáhne do 4, dlouhé, brzda, levá 5 přes ranu, pozor, do pravá 3, do pravá 6 za balík, váže levá 6, do levé 7, 130, poslední kolo, brzda, pravá 7, bahno, váže, levá 8, bahno, 30, brzda, levá 8, váže, pravá 8, za balík, 80, brzda, pravá 8, váže, levá 6, 8, nekat, 80, brzda, levá 7, váže, pravá 6, za balík, 60, brzda, levá 7, blbá, 30, levá 3, do pravé 1,
50, písek, bacha, pravá 6. To je poslední kolo, že? Poslední kolo jede, ano. Levá pěch se zranu. Zor. Do pravé 3. Do pravé 6 zabalí. Váže levá 6. Do levé 7. 130. Brzda. Pravá 7 bahno. Váže levá 8 bahno, 30, brzda, levá 8, váže pravá 8 zabalí, pravá 8 zabalí, 80, brzda, pravá 8, pravá 8 váže, levá 8, levá 6, 8, nekat, levá 6, 8, nekat, 80. Ty už jedeme ven, ne? Jedeme ven teď, 80, brzda, levá 7, váže, pravá 6, zabalík, 60, brzda, levá 7, blbá, 30, do levé 3, do pravé 1, a tu pravá jedna, jeden ven, jo, zek, ven. Jo, ten předek jde hodně kloužek.